Po 3 letech se opět na velikonoční sváteční neděli uskutečnila velikonoční výstava v Dolních Bojanovicích. Tato výstava má již dlouholetou tradici, ale pandemie ji v pokračování překazila. Navázat však nebylo tak těžké. Tato výstava má u občanů již své místo v kulturním kalendáři a je vždy hojně navštěvována. Velikonoční výstava v Dolních Bojanovicích, co to obnáší? Obnáší to hlavně spoustu práce. Naštěstí tady máme takové šikovné lidi a pořádáme vlastně obec ve spolupráci s fotokroužkem, takže já bych tímto chtěla moc poděkovat všem, kteří se o to zasluhují. Je to už vlastně roky a teď vlastně jsem moc ráda, že vás můžu po 3 letech přivítat na této pěkné výstavě. Takže se na to podílí spoustu jiných organizací nebo jenom obec? Ani ne organizaci, především náš kulturní referent, který to má hlavně za krkem, ale potom vlastně všichni, jednak vystavovatelé a teda především členové fotokroužku, kteří přijdou vždycky pomoct a samozřejmě zaměstnanci obce instalovat panely. Dnešní vernisáž zahájili děti z kterého kroužku? Je to dětský folklorní soubor Slunéčko. Vždycky nás potěší tím, že oni mají především takové folklorně laděné vystoupení a rádi si je pozveme na různé akce, třeba tady tyto výstavy nebo na Den seniorů. Kdo z místních se účastnil? Tak dneska tady máme mladého umělce, máme tady Pepu Vítka, který nás překvapil svou tvorbou, ale především je tady možnost uvidět fotografie doktora Stanislava Bílíka. On v loňském roce oslavil 90 let, významné životní jubileum, stále je čilý, ale už teda bohužel se nemůžete výstavy osobně zúčastnit. A máme dneska možnost vidět jeho fotografie, on fotil vlastně téměř celý svůj život, takže 60. a 70. léta. Můžeme vidět, jak se ta dědina neskutečně změnila oproti tomu, jak vypadá teda dneska. A já bych chtěla moc poděkovat inženýru Karlu Matyášovi, který vlastně prohlédl téměř 2000 diapozitivů právě od pana doktora Bílíka a vybral ty fotografie pro nás. Co je takové zajímavé nebo výjimečné, je, že ty fotografie, přestože jsou z takového období, tak jsou v barevném provedení některé. Nahoře na výstavě jsou i umělecké díla dětí. Z které školy nebo z kterých tříd jsou? Je to naše základní škola a mateřská škola, takže jsou tam různé ročníky, vždycky je tam nějaké zastoupení. Můžete se podívat do nádherných pokojíčků, jak si děti představují, je to včetně klávesnice, počítače, poschodových postelí, opravdu krása. Letošní výstava v kulturním domě byla plná krásných děl. K vidění byly různé techniky, fotografie, malba, malba sprejem, ilustrátorská malba. Výstavu doplnili výrobky od místních umělkyň Alžběty Vraňanové, ta připravila krásné velikonoční aranžmá a háčkované dekorace od Marie Kučerové. Součástí každoroční výstavy jsou výrobky dětí z místní mateřské školy a základní školy. Dlouholetou moderátorku výstavy Zdislavu Michnovou letos vystřídal Michael Purmenský, který nám představil všechny autory, kteří se na výstavě podíleli. Obsahem dnešní vernisáže bylo samozřejmě její slavnostní zahájení s nějakým folklorním vstupem, který nám zajistil dětský folklorní soubor Slunéčko. A potom představení jednotlivých hostů, kteří se tady na vernisáži objevili. Představili jsme hosty paní Alici Slavíček, která zde vystavuje komiksovou tvorbu, pana fotografa Jana Sebastiana, který prezentuje své fotografie z přírody a ze známých historických lokalit, také místní začínající umělce, třeba pana Josefa Vítka, který zde představoval svoje malby sprejem. A potom se tady objevily samozřejmě práce žáků základní umělecké školy, která je tradiční součástí tady naší výstavy. A potom fotografie zakládajícího člena této výstavy, pana profesora Stanislava Bílka. Je volně přístupná tato výstava nebo je nějak časově omezena? Výstava je časově omezená, probíhá pouze tento týden, toho velikonočního svatého týdne, tedy od dneška, od velikonoční neděle, dnes je do 18 hodin a potom v týdnu je průběžně buď dopoledne nebo odpoledne do 18 hodin a příští víkend, pátek až neděle, je od 13 do 18 hodin, aby měli možnost ji navštívit opravdu všichni, jak děti ze základní školy, tak lidé běžně pracující. Na této výstavě si můžete některé výrobky i zakoupit, nebo se po případě domluvit s vystavujícími na případné pozdější odkoupení. Tomu je tak i u fotografií uhersko-hradišského rodáka Jana Sebastiana, který zde vystavoval své kouzelné krajiny ze Slovácka. Jak jste se ocitnul v Dolních Bojanovicích na výstavě? Kdo vás oslovil? Já jsem dostal pozvání od pana Šimka a vlastně spolek amatérských fotografů, jestli to říkám správně, mě oslovili, abych zaplnil tady tenhle ten prostor a přidal se k výstavě každoroční, kterou pořádají po nějaké pauze teďka, která nastala. Jakou tvorbou se zabýváte? Co je vaše umění?
Já se zabývám focením jednak jako komerčním, to znamená od svadeb přes různé produktovky, firemní focení, až po nějaké krajiny a vytvářím vlastně takové jako, já tomu říkám nějak jako kouzelné krajiny a jsou to jako krajiny tady na Slovácku, kde různě ve svým volném čase jezdím a zpracovávám ty obrazy do této podoby a pak je tisknu na různé materiály, vytvářím z toho takovou jako interiérovou dekoraci. Není to jako kdyby čistá fotografie, to fotografie s přesahem do různých jako aplikací. Takže ve finále ty fotky pak mají různé jako povrchy a materiály. My se nacházíme před dramatickým obrazem. Co je na obraze vyobrazeno a jak dlouho trvá tahle ta fotografie třeba? Tak tohle je vyloženě fotka v noci, atmosférová fotka a vyobrazené je tam v podstatě hrad Buchlov s Barborkou a tady nějaký holý kopec, takže to slovácké trojvrší, jak se říká. A tahle fotka trvá řádově několik minut, protože je focená v noci a je to taky takzvaný jako kdyby technikou časozběru, takže jako kdyby tohle je asi nejdelší fotka, která tady jako je zobrazena. Krásná díla budou k vidění do neděle 24. dubna a k prohlídce zvou nejen Bojanovičtí, ale i tým regionální televize jich.